Dobrý den, milé kolegyně a milí kolegové. Já jsem velmi ráda, že vás mohu přivítat na našem třetím odpolední, které se bude vztahovat k desateru zásad úspěšné práce v heterogenní třídě. Než vám začnu představovat pomůcku Národního pedagogického institutu České republiky a checklist, který je vytvořen ke všem 10 zásadám, a samozřejmě součástí, jak už jste zvyklí, našeho webináře budou i videohospitace nebo ukázky z videohospitace, představím vám sebe i své hosty. Já jsem Zona Bařínková z oblasti společného vzdělávání, odborný pracovník na Národním pedagogickém institutu České republiky a vítám zde vzácné hosty z Moravskoslezského kraje, ze základní školy Krnov Janáčkovo náměstí, pana ředitele Karla Handlíře. Dobrý den. Dobrý den. A paní učitelku Markétu Milkovou ze téže školy. Musím prozradit, že tato škola, ze které máme dnešní hosty, má velmi dobrou pověst a navíc paní učitelka Markéta Milková byla finalistka prestižní soutěže pro inspirativní učitele, a to Global Teacher Prize Czech Republic, kde se umístila ve finálové trojce na druhém místě. Je to úplně čerstvé, bylo pro finále proběhlo ve čtvrtek večer. Takže si myslím, že tady máme opravdu odborníky na slovo vzaté. Ještě nesmím zapomenout na svou kolegyni Ivu Lichtenberkovou, také z oblasti společného vzdělávání z Národního pedagogického institutu České republiky. Tak já teď přejdu, než dám slovo svým vzácným hostům, k tomu, co si tady dnes představujeme. Jak už jsem říkala, je to třetí díl třídílné série představování desatera. Řekneme si, jaký máme cílový stav nebo čeho chceme dosáhnout, a to toho, že dobrý učitel respektuje různost svých žáků a vytváří ve výuce podmínky pro to, aby je co nejčastěji přistihl při úspěchu. V heterogenních třídách, které vlastně, když si to tak vezmeme, tak dneska máme heterogenní třídu každou, ve které učíme. Máme skupiny žáků s různými typy speciálních vzdělávacích potřeb, s různým nadáním, s odlišným mateřským jazykem, s problémovým chováním, nebo i žáků bez speciálních vzdělávacích potřeb, ale každý se vzdělává jiným tempem a s jinými potřebami, tak tento cíl se může učitelům zdát nedosažitelný. Pro mnohé z nás je to stálou profesní výzvou. Proto jsme se pokusili zpracovat takové desatero, praktickou pomůcku, právě, jak už jsem říkala, desatero práce, úspěšné práce s heterogenní třídou, a checklist, který je zpracovaný ke každé zásadě, ještě dále představím. Naše dnešní setkání heterogenní třída 3 se bude věnovat především, jak diferencovat a individualizovat výuku, a představení zásady 4, 7 a 8. Kdo už jste byli na jedničce, tak ta představovala zásadu 1, 3 a 10. Ještě vám je představím, abyste se zorientovali, která se věnovala utváření pozitivního klimatu ve třídě. A dvojka se věnovala zásadám 2, 5, 6 a 9 a osvětlovala, jak nastavit výuku srozumitelnou pro všechny žáky. Tady to máme ještě podrobně rozepsané. První modul jsme realizovali ve spolupráci se základní a mateřskou školou Libouchec v Ústeckém kraji. Měli jsme zde hosty paní ředitelku z Libouchce a paní třídní učitelku druhého ročníku se stejným nebo se stejně organizovaným webinářem, který vidíte dneska. Další druhou část jsme realizovali ve spolupráci se základní a mateřskou školou Olomouc Svatoplukova ve stejném módu, a dneska tedy máme poslední část, a to webinář s aktivní účastí videohospitace, kterou jste měli možnost zhlédnout a z které také budeme mít dneska ukázky. A jak už jsem říkala, mám tady hosty ze základní školy Krnov Janáčkovo náměstí. Dneska jsme uprostřed tady těch modulů v kazuistickém webináři. Právě tomu předcházela práce s metodickými materiály. Pak jsme tedy byli pozváni do školy, za to děkujeme. Mohli jsme natočit video k jednotlivým zásadám.
Na ten dnešní webinář by měly navazovat kazuistické semináře se sdílením takzvaně face to face a potom také krajská pracoviště Národního pedagogického institutu České republiky budou organizovat vzdělávání přímo pro vás v krajích na tato témata. Tak, co nás čeká? Představíme si právě to desatero, které už mnozí znáte, a kazuistika práce s heterogenní třídou ze školy v Krnově bude zaměřena právě na zásadu 4, promýšlejme zadání obsahově gradovaných úloh, zásadu 7, umožníme žákům pracovat svým tempem, a také na používejme ve výuce zásadu 8, používejme ve výuce kotvící aktivity pro žáky, kteří v předstihu splní všechny zadané úkoly. Naším cílem bylo vytvořit takovou praktickou online podporu pro učitele právě pro lepší orientaci v tématu, vaši vlastní sebereflexi, plánování dalších individuálních kroků při zvyšování vašich profesních kompetencí i navést vás trochu, jak spolupracovat s kolegy při vzájemném sdílení. Tak, tady máme infografiku k desateru zásad úspěšné práce v heterogenní třídě. Vidíte tady zásadu 1, 2, 3, 4, 5. Když se prokliknete na stránkách, zapojíme všechny na tuto infografiku a pak si kliknete na jednotlivé zásady, tak se vám vždycky objeví rozpracovaná zásada a ke každé spoustu metodických materiálů, zdrojů, odkazů a praktických příkladů. Takže dneska, jak už jsem říkala, se věnujeme zásadě 4, kterou máme tady v té první části. A zde máme od 6 do 10. Dneska se věnujeme podrobněji zásadě 7 a 8. Ostatní zásady jsme procházeli v předchozích dvou webinářích. Kdo má zájem, tak tady prostřednictvím QR kódu už může se napojit na náš checklist a bonusem k vysvětlení checklistu je takzvaný online tutoriál, který vám také kolegyně může sdílet prostřednictvím chatu. Tak, posuneme se trošičku dál. Tady je ukázka ze zásady 4 a ze zásady 7. Jsou to checklisty právě pro takový jako sebehodnotící nástroj učitele ke každé zásadě. Jakmile si zásadu nastudujete, seznámíte se s ní, řeknete si, v čem byste se chtěli rozvíjet, tak tady jsme rozfázovali v těch checklistech ke všem zásadám různé úrovně. Asi jste pochopili, že od té nejsvětlejší po tu nejtmavší. Jsou to vlastně od nejjednodušší úrovně v tom pokroku učitele. Checklist nám slouží, jak už jsem říkala, pro sebehodnocení, ale také pro rozvoj profesních kompetencí a pro vzájemné sdílení mezi pedagogy, takže je možné je používat a už je učitelé z našich škol používají například pro vzájemné hospitace nebo vedení začínajících pedagogů a podobně. Vy jste ti správní odborníci na vzdělávání, takže určitě přijdete i na další způsoby, jak s checklistem a s jednotlivými zásadami pracovat. Přínos pro učitele je tedy ten, že byste měli být schopni vést pestré kolektivy a utvářet vhodné podmínky pro realizaci výuky, také pro zachování si vlastní psychické pohody. Určitě teď víte v červnu, o čem mluvím všichni, a také pro posilování vlastního pedagogického sebevědomí v učitelské praxi. Přínosy pro žáky si během dnešního webináře určitě taky vysvětlíme. Tak já se teď zeptám, když jsem představovala pomůcku, než představíme podrobně základní školu Krnov, pana ředitele, jestli naši pomůcku desatero zásad a checklist zná, jestli jsem měl možnost s ní seznámit, a stejně tak se zeptám i paní učitelky, tak nevím, kdo si vezme dřív slovo. No, určitě, před natáčením jsme se měli možnost seznámit s checklistem a se zásadami, připadaly nám zajímavé. Zatím jsme ještě nepoužili ve škole plošně, ale při jejich prostudování nám připadá, že by se velmi hezky dali použít k takové vstupní reflexi a možná jako odrazový můstek pro nějaké sdílení mezi kolegy o tom, jak jsme na tom v jednotlivých bodech, co už používáme, které věci bychom mohli, na které věci bychom mohli zapracovat, a možná by tento checklist mohl sloužit i pro takové určité plánování rozvoje učitelů třeba na další rok, popřípadě roky.
Děkuji. Dám krátce slovo paní učitelce. Tak v podstatě já souhlasím s panem ředitelem, protože my jsme nad tím bádali společně, ale ten největší spouštěč byl vlastně tady tahle, tak kdyby zakázka, když jsme šli konkrétně po těch zásadách, kterými se budeme dneska zabývat. Já musím říct, že my jsme si základní školu Krnov Janáčkovo náměstí nevybrali náhodou. Jak už jsem říkala, je to škola s velmi dobrou pověstí. Tak poprosím pana ředitele, jestli by školu mohl krátce představit a říct, na co se třeba při práci s heterogenní třídou zaměřuje společně s učiteli, protože víme, že jste takový průkopníci moderních metod ve vzdělávání a že už jste hodně daleko. Děkujeme. Jsme úplná základní škola, taková spíš na naše poměry větší, na celorepublikové nebo tady na Prahu možná střední. Nicméně máme 630 žáků, kteří navštěvují 27 tříd. V každém ročníku máme po třech třídách. Tyto třídy se snažíme, aby byly co nejvíce heterogenní, to znamená, aby v každé třídě byl zastoupený vzorek každého žáka, kterého v tom daném ročníku máme, to znamená, máme tam žáky sociálně znevýhodněné, máme tam žáky s poruchama učení, máme žáky s poruchami chování, ale máme i ve třídách žáky, které jsou diagnostikovány jako nadaní nebo mimořádně nadaní. A myslíme si, že vlastně ta heterogenita vytváří ten prostor pro to, aby se děti vzájemně od sebe učili a vytvářelo se prostředí, ve kterém vlastně budou nabývat nějakého respektu vůči těm svým jinakostem. Čím bychom byli zajímaví? Já bych řekl, že nějakou dobu už pracujeme právě na tom, aby jsme zvládli tu heterogenitu ve třídách. Je to těžké, nemůžu říct, že by nám to šlo úplně samo. Snažíme se pracovat tím, že jsme za nějakou dobu několika let se prvně zaměřili na klima, na to, aby vlastně vzniklo ve třídách i ve škole nějaké klima, které bude povzbuzující. Postupem jsme rozvíjeli takové pedagogicko-psychologické metody, řekněme takový ten soft skill, který pomáhá učitelům vlastně v té komunikaci a v navazování nějakého vztahu. A teď v poslední době už se zaměřujeme více na takové ty odbornější věci, jako je třeba matematika, nebo matematická gramotnost, čtenářská gramotnost, IT. A snažíme se tam hledat tu cestu, jak by nám to mohlo pomoct tomu, aby jsme mohli pracovat v těch třídách efektivně vlastně s větším počtem dětí. Co se týče další charakteristiky školy, máme 46 učitelů. Velkou skupinou jsou v současné době asistenti, kterých je asi 20. A vlastně s tímto týmem nějakým způsobem se snažíme pracovat na tom rozvoji. Řekl bych, že pro ten tým učitelů je to podobné jako pro tým žáků, to znamená, snažíme se vytvořit určitým způsobem bezpečné prostředí a nabídnout nějaké rozvojové klima. Nazval bych to něco, při čem si učitelé budou moci hledat, co je bude bavit a hledat i tu svoji nějakou možnost rozvoje v různých věcech, nejsme nějak úplně úzce zaměření. My, když jsme spolu hovořili, tak jste mluvil o funkčním školním poradenském pracovišti, kteří podporují vlastně personální pozice v tomto pracovišti, podporují učitele v tom, jak třeba s heterogenními kolektivy žáků pracovat, zároveň se jim speciálně pedagogickými metodami věnují. A také mě zaujali, když jsme spolu hovořili otevřené pedagogické dny. Teď nevím, jestli to správně říkám, mohl byste nám k ním něco říct? Začal bych tím tou speciální pedagogickou podporou. Samozřejmě ve chvíli, kdy chcete pracovat efektivně s heterogenní třídou, tak je potřeba vlastně hledat tu podporu pro učitele tak, aby byla cílená. Tady vidíme jako podporu toho speciálně pedagogického pracoviště nebo poradenského pracoviště jako důležitou. V současné době na škole pracují tři speciální pedagogové, kteří nejenom dělají ty klasické speciálně pedagogické předmět speciální pedagogické péče, ale pracují taky s určitými skupinami dětí
kdy si je vytahují z výuky a akcelerují ten jejich rozvoj tak, aby vlastně byli schopni nějakým způsobem se zapojit do toho dění ve třídě. Máme taky sociální pedagogy, kteří se snaží dívat se a podporovat ty děti ze strany takové té sociálně pedagogické podpory, to znamená z toho nějakým způsobem pomoci jim to, co jim de facto chybí třeba v tom domácím prostředí a v tom zázemí, které někdy ty děti velmi limituje. Máme i školního psychologa a samozřejmě další funkce, které tam jsou. A právě tento počet lidí se nejenom musí sehrát v té pomoci, ale navíc vlastně pomoct i těm učitelům, tak aby to pro ně bylo přínosné. Což je teďka taková alchymie, kterou se snažíme nějakým způsobem nastavit. Co se týče pedagogických tvořivých dnů, tak ten patří jako kdyby do systému rozvoje pedagogů. Můžeme říct, že my se pedagogy, nebo to rozvojové prostředí ve škole, které vytváříme pro pedagogy, tak je složeno z více věcí. Samozřejmě je to možnost vstupovat do tandemu a učit v tandemech, možnost připravovat výuku s kolegou v rámci toho systému 3S. Je to možnost účastnit se učících se skupin, kde se vlastně učitelé schází a řeší ten rozvoj společně. A takovou třešničkou na dortu je možná pedagogický tvořivý den, který máme dvakrát za rok a kde učitelé vlastně se schází a v zásadě interně sami sebe vzdělávají. Je složen z různých workshopů, které učitelé pro učitele dělají, ale takovou zajímavostí je, že vytváříme vlastně takové otevřené hodiny, modelové hodiny, kdy dvojice učitelů si připraví nějakou lekci a ostatní učitelé jsou vlastně žáci. Jdou do pozice, do té role žáků, někdy i s nějakým přímým zadáním, třeba nějaké speciálně pedagogické obtíže a vlastně prožijí si tu hodinu z pozice toho žáka a po každé takové ukázkové hodině modelové následuje reflexe, kde se snažíme vlastně reflektovat, jak to oni cítili, jak to cítil ten učitel, co bylo přínosné v té hodině, kde třeba učitel hledal důkazy o učení a tak dále. A je to vlastně o tom, aby jsme se učili o té hodině přemýšlet. Děkuju. Tak my tady jednoho pedagogického lídra ze školy máme, ale já paní učitelce dám slovo, až bude komentovat videohospitaci a zásadu, nebo chcete teď něco doplnit důležitého, pana ředitele? Ona si řekla úplně všechno. Tak já, když dovolíte, tak teď přejdu k představení zásady 4. A tato zásada se vztahuje k promýšlení zadávání obsahově gradovaných úloh. Jak už jsem říkala, naše zásady dnešní už jsou takový ten nejvyšší level, kdy už máme nastavené příjemné prostředí ve střídě, dodržujeme pravidla, umíme pracovat s otevřeným vyučováním, s pestrými metodami a gradované úlohy jsou opravdu už taková velká profesní výzva. Přínos pro žáky při zadávání obsahově gradovaných úloh a při promýšlených přípravách na výuku je takový, že žáci ve výuce řeší takové úlohy, které svou obtížnosti odpovídají jejich možnostem a mohou tak zažívat úspěch po dokončení práce. Opět máte k dispozici QR kód. A my se posuneme dál. Realizace diferencované a individualizované výuky můžeme realizovat tak, že zajišťujeme variabilitu pomocí využívání právě gradovaných úloh, které uvidíte i prostřednictvím dnešní videohospitace, tedy úloh s odstupňovanou náročností co do jejich rozsahu i obsahu. Jak uspůsobujeme obsah gradovaných úloh? Důležitá je určitě pedagogická diagnostika u jednotlivých žáků. Také uspůsobujeme podle složení žáků ve třídě, míry nadání žáků v konkrétních oblastech, podle vývojových etap žáků, jejich sociokulturního zázemí. Věnovat bychom se měli také učebním stylům žáků, o těch jsme mluvili v minulé heterogenní třídě 2, o osobnostních rysech žáků,
žáků bychom si také mohli povídat o podobě vyučovacího předmětu, nebo i jak jsme se teď bavili, že máme různý počet pedagogických pracovníků ve třídě. Někdy je učitel ve třídě sám, někdy máme duální výuku. Už jsme zvyklí i na to, že máme ve třídě asistenty pedagoga a s těmi je potřeba samozřejmě také kooperovat při přípravě i plán, i průběhu, i evaluaci toho pedagogického procesu. Jaké máme osvědčené typy pro zadávání gradovaných úloh? Nastavujeme stupně náročnosti společné úlohy, stanovujeme různý časový limit, například kratší čas pro výkonnější žáky, delší čas nebo možnost dokončení úlohy v rámci jiného zadání pro rozvážnější žáky. Můžeme zadávat část nebo případně celou úlohu. Úlohy můžeme rozfázovávat na jednotlivé části, kroky. Můžeme volit počet těch úloh nebo ponechat v některých případech, zda si zvolí více početné úlohy na žácích. Důležitý je samozřejmě také způsob zadání úlohy, například když je úloha zadávána jako jeden celek nebo po jednotlivých částech. O tom už jsme se bavili. Nastavení stupňů náročnosti společné úlohy je samozřejmě také důležité. Je důležitá míra samostatnosti při řešení úlohy. Někteří žáci vybírají správné řešení z nabídky nebo párují správné odpovědi, hledají chyby v řešení, doplňují jen části řešení nebo můžou zjišťovat výsledky úlohy. Například výsledky úlohy žáci předávají ústně, písemně, graficky, můžeme opět volit různé formy. Můžeme samozřejmě také jako zkušení profesionálové hledat různé způsoby hodnocení, například individuální normu pro každého žáka nebo hodnocení ve skupině a podobně. My dnes tady budeme předvádět nebo budeme se těšit z hospitace v matematice v 7. ročníku, ale já tady mám praktický tip třeba i pro učitele z prvního stupně a do českého jazyka, kdy máme například gradaci zadání popsanou tak, je to praktický tip z toho našeho desatera, napsat kamarádovi pohlednici s prázdnin, to bude za pár měsíců aktuální a tím ho potěšit. Ve vyučovací hodině českého jazyka na prvním stupni můžete realizovat míru do pomoci tak, že úroveň obtížnosti si nastavíte do A, B, C a D a vlastně zdatnější žáci mohou poskytovat pomoc a podporu slabším žákům. Berte to jenom jako takový jeden z příkladů. Obtížnost zadání může být nastavena, že žáci zdatnější píší celý text sami, část žáků má text části napsaný, žáci ho mají dopsat, část žáků má text obsahující mezery a žáci mají vhodná slova doplnit, anebo je celý text napsaný a obsahuje alternativy ve slovech, z nich žáci vybírají. To bylo takové malé praktické okénko. Jak ještě nastavujeme náročnost obsahu gradovaných úloh s ohledem na individualitu žáka? Předkládáme žákům k řešení v obtížnosti od nejjednodušších po náročné. Vyřešení náročné varianty nemusí být vždy podmíněno zpracováním předchozí méně náročné. To nám paní učitelka vysvětlí, jak si mapuje vlastně pokrok jednotlivých žáků a tu jejich úroveň, kde právě jsou a jak k tomu dochází. Při zadávání pracovat s optimálním nastavením času na jejich zvládnutí na základě právě znalostí, dovedností, schopností a potřeb žáků. A nebo můžeme také samozřejmě pomoci žákům využitím specifických pomůcek, což známe například z práce s žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, s poruchami učení, jako jsou třeba přehledy učiva, strukturované záznamové archy nebo speciální učebnice. Co je důležité u gradovaných úloh, je také využívat Bloomovu taxonomii, která je vám určitě všem známá, a prostřednictvím aktivních sloves popisovat výukové cíle žáků. To znamená, nejsme v tom módu výuky, kdy učitel něco vysvětlí, žáci si to zapíší a pak jsou z toho vyzkoušení, ale pracujeme v těch vyšších úrovních, kdy žáci rozumí, vysvětlují, aplikují, analyzují, hodnotí a tvoří. Zadávání gradovaných úloh a nastavování jejich obtížnosti právě nastavujeme vzhledem k předpokladům jednotlivých žáků v heterogenní třídě a pracujeme také, uvidíme to dneska, s různými úrovněmi cílů, které mohou být použity pro různé žáky.
Já jsem vám tady teď tak vytáhla z našeho desatera ze zásady číslo 4 tabulku, kde vlastně je Bloomova taxonomie rozpracována a s kterou můžete pracovat. A ještě bych vám tady ráda ukázala přílohu z publikace, která bude součástí toho desatera. Zatím nás omluvte, pokud budete chtít po mé kolegyni odkaz na přílohu nebo po mně, po webináři, tak zatím vám ji nemůžeme poskytnout, ale tahle publikace, kde budou všechny zásady a všechny tyto přílohy, které vám teď ukazujeme, toto je příklad přílohy právě k zásadě, mám tam chybu, k zásadě 4, ne k zásadě 8, tak vlastně vy pak budete mít tohleto všechno k dispozici. Příloha bude určitě tak jako všechny zásady a celé desatero i checklist na stránkách Zapojíme všechny. Tak nám se teď blíží ukázka, která bude ta nejdelší, takže vydržte, postupně se nám to rozjede. Paní učitelka nám pak vlastně ten kus výuky okomentuje. Berte prosím na vědomí, že zásada 4 a zásada 7, to znamená, umožníme žákům pracovat svým tempem a gradované úlohy jdou ruku v ruce a že se nám v té ukázce prolínají. Pak v druhé ukázce, která bude následovat za chvilku, až představím zásadu 7, uvidíme tu gradaci ještě těch cílů i úloh ještě více. Ráda bych také zdůraznila, že jsme v nejvyšší úrovni heterogenních zásad. To znamená, že už se nám tam prolínají ty zásady, o kterých jsme mluvili v díle 2 a v díle 1, kdy pracujeme s prostorem třídy, pracovní prostředí je upravené pro otevřené vyučování, vznikají nějaké pestré učební situace, práce ve dvojicích, aktivity ve skupinách, postupně se nám to tam rozjíždí. Přirozeně žáci u paní učitelky respektují nastavená pravidla třídy i pravidla pro práci, mají tam nějakou vizuální její oporu. Paní učitelka se průběžně ujišťuje, že si všichni žáci vědí rady, jsou žáci seznámeni samozřejmě i s kritérií hodnocení. Tak já teď poprosím o tu naši nejdelší videoukázku dnešní. Už trošičku ze včerejška tušíte, co se bude dít. Psali jste takovou propustku na konci hodiny a věděli jste, že to je vlastně vpustka do té dvojhodinovky, co bude. Kdo si vzpomene? Kdo tu včera byl, kdo si vzpomene, co tam bylo? Co tam bylo, Baru? Tak sčítání zlomku tam bylo. Sčítání zlomku, že jo? A já jsem si prošla ty vaše vpustky a zjistila jsem, že většina z vás už je na tom nejnižším cíli a má ho splněno. Pár lidiček ještě tam potřebuje pomoct. A pár lidiček už šplhá úplně na ten poslední cíl. Napište mi výsledek, kolik je 1/2 plus 1/2. Viděla jsem 3 výsledky. Viděla jsem výsledek 1/1, 1 a 2/2. Který ten výsledek je správný? Co si myslí Peťa? Peťo, který bys vybral a proč? Já si myslím, že jsou možné všechny. Myslíš si, že 2/2 je 1/1? No, tak když se to viděli dvěma, tak jo. Aha, čili když tady tohle nevidělíme, ale zkrátíme dvěma, tak se dostaneme na tu 1/1 a 1/1 je ta 1. Berem? Mhm. Tak pojďme dál. 2/3 plus 1/3. Vidím. Takže jsem viděla 1/3 a viděla jsem 3/6. Vanes, co si myslíš, který bude tady teďka správně a proč? Myslím, že bude správně to 1/3. Čili bereš správně, že je 1/3. Co ty 3/6? Kolik to je vlastně 3/6? Jak se to dá zkrátit? 1/2. Na 1/2. Zkusme se teďka napojit na toho človíčka, kterému to uniklo. Jak se mohl dostat k tomu výsledku? Co myslíte, jak se mohl dostat k tomu výsledku? Čísla nahoře a potom ty dvě čísla dole. Uh-huh. Čili myslíš si, že udělal 2 plus 1 je 3 a 3 plus 3 je 6. Mohlo se mu to stát, že? Vidím. Tak a teď máme 100% shodu, takže i ten človíček, co tady chyboval, teď napsal správný výsledek 5/7.
Bereme? Jsme v obraze? Tak. A co teďka? Jedna polovina plus jedna třetina. Co s tím? Je to složitější, že? Jakože jedna třetina se dělá na polovině a máte třetiny. Já si půjčím tabulku od Barči, která mi stihla smazat, co tady bylo. Barčo, jsi mi to smazala? Tady jsi měla ty desetinná čísla, čili Barča si začala pomáhat desetinnými čísly. Ale co ti tam vadilo, Barčo? Ta třetina, že? Tam je to číslo periodické. A Vanes si pomohla nějakou mříží, nebo co to bylo, Vanes? Čtverec, a jakože aby jeho obsah byl 12, protože 12 je dělitelné trojkou a i dvojkou. Ten správný výsledek si teďka přečtete. Tak, dostanete ode mě nakopírovaný text. Každý si ho přečte sám za sebe a potom si ve dvojici zkuste říct, jak ho chápete a jestli to je rozklíčování toho, co jste teď měli za příklad. Tak, a to. Počkej, ať tě nestřihnu. Tak. Načtěte si to. Tak klidně, jak vás napadají otázky, klidně si je tam můžete připsat. Dáme pak na hlas ty otázky. Co se nám tam děje? Čti ještě jednou od začátku. Tady toto. Co řekl? Jedna polovina hodiny. 30. Souhlasíš? Mhm. Víš, jak Ariana přišla z 50, 60 na 5, 6? Ty jsi včera chyběla, my jsme to včera dělali. Je ti to jasné? Mhm. Nějaká otázka k tomu textu, co vám je tam nejasného, na co se potřebujete doptat? Třeba neúplně jasná, ale prostě, že tam byla těch 60, 50,60. 50 šedesátin, tak, kdo odpoví Matějovi? Matěj, vyber si, koho chceš slyšet odpověď. Jako ona řekla, že si to udělala přes ty hodiny a prostě, když jakoby uděláme že hodiny, tak prostě řekla, že jedna polovina té hodiny je 30 minut, takže to měla takhle. A potom jedna třetina hodiny je 20 minut, takže třeba takhle. A prostě potom, když sečtete 30 a 20 minut, tak vám vyjde 50. Tak fajn, vemte si teďka sešit a do sešitu budete řešit úlohy, které vám napíšu na tabuli. Ať každý řeší úplně sám. To znamená, zkuste nekoukat k sousedovi, můžete využít ten lísteček, který jste dostali, to, co jste slyšeli, ale každý sám za sebe, ať víte, jak na tom jste. Vaším úkolem je vyřešit tady tyto úlohy. Tak já si myslím, že takových 6-7 minut by vám mohlo stačit. Matouši, kolik jsi třeba tady napsal, že to je? Tři čtvrtiny. Barča má ještě jiný? Barča má 45 šedesátin. Je to všechno správně? Tak 45 šedesátin. Jsem se jakože našla nějaké číslo, které dělí jako obě ty čísla a když 45 končí pětko a 60 nulou, takže to bude dělitelné pěti. A 60 děleno pěti je 12. A pak jsem se vlastně zase našla nějaké číslo, které to dělí a dělí to trojka. Takže 9 děleno 3 je 3 a 12 děleno 3 je 4. Tak mně to vyšlo, že to je jedna třetina. Bereme? Má to někdo jinak? Všem se podařilo?
Tak, Tome, zkus někoho vybrat, kdo bude ten třetí výsledek napsat. Honza. Honzi. Pač jako to Tomášovi řešení špatně. Tak, pojďme se k němu vrátit. Proč si myslíš? Mně vyšlo, že 1/12 je vlastně 5 minut. A 1/4 mi vyšlo, že je vlastně 20 minut. A 1/4 plus 1/12 je vlastně 25 minut. Tak, Niky, hlásí se ti lidi, kteří mají otázku na tebe. Si dám tu 1/4 to. Učíme se tvořit otázky, zkus to, Matouši, jako otázku. No, jak jsi přišla, Matouši? Hele, ty jsi tu včera nebyl, ale včera nám tady proběhlo, že Tomáš říkal, že když dojde k tabuli, tak mu to sepne a pomůže mu, že? U tabule. Niky, je to úplně na pohodu, je to úplně běžná věc. Já to dělám taky. Takže je teďka jasný ten výsledek? No a co ten poslední? Co se nám dělo v tom posledním? Učebnice, strana 62. A přečtěte si tam dole ten modrý text. Hele, teďka bude Pavlův reflex. Budete číst o čokoládě. Ti, co už zvládli sečíst 7/3, tak zkuste to propojit na to, jestli to souvisí s tím, co jste použili vy. Načtěte ten text. A já mám k němu 2 zákeřné otázky. Proč Marcel zvolil čokošku 3x7? A druhá otázka, jaká jiná velikost čokolády mohla být? Jestli teda vůbec mohla být nějaká jiná čokoláda, nebo to je jeden jediný model? Co? A teďka ta druhá otázka, jestli ta čokoláda mohla být větší, jestli by to fungovalo i na té větší čokoládě. Nebo menší? A v případě, že by mohla, jak velká by byla ta čokoláda, aby to zase fungovalo? 7x4. Zkuste si to rozkreslit. Bude to fungovat? 8x4 taky. Myslíš, nebo tak, že dáš třeba 8x4, jako že musím vyhlasovat? Řekl jsi 30x70, já se ptám, jestli by ještě nějaká jiná mohla být. 7x3, to nám tady nabídli. Že vlastně ono bez sebe robotačo. To by bylo asi furt stejná. Já vím, no. Tak a ještě nějaký jiný počet postek? To samé je ani s ním, jako 3x3, že myslím, že se jenom popočkujeme. Zkuste zvednout a zkus zajít za Vaškem a za Arzeným, na co přišli oni ještě. A jenom zkus, nemusíš si nic brát, jenom si je běž poslechnout, jestli ti to dává smysl. Nahoru, doleva, dolů, doleva, dolů, doprava. A takhle opakuješ, než se ti to točí zpátky. Tak. Víš? Oči, uši, pusa. Jsem vás obešla, hoši vzadu stihli i kostku Rubikovou ještě poskládat, ale to je úplně v pořádku, protože mají určitě nachystané odpovědi. Márinko. Má 1/3 a 7, tak jakože tak dal 3x7, že to je nejmenší společný násobek. Čili Márinka říkala, že měl 1/3 a 7, takže dal 3x7 a určil si nejmenší společný násobek, kvůli toho vzal tu čokoládu.
Bereme? Je to odpověď na tu první otázku? Bereme? Máme model, máme nějakou představu a teďka to zkusíme propojit a dát tomu ten matematický, nějaký matematický smysl. Takže jsme přesvědčeni, že čokoláda může mít různou velikost. Může mít jakoukoliv velikost ta čokoláda. Se třeba teda zeptám, mohla by mít ta čokoláda tady velikost 63, je tež takové pěkné číslo. 63, jo? A takových 90, mohla by mít 90? Ne, 90 už ne. To by číslo, které dělte na 3 a 7 zároveň. Takže vy se teďka v té další části naučíte najít nějakou tu cestu, jak si to zjednodušit. My jsme si teď zhlédli nejdelší ukázku a než dám slovo paní učitelce matematiky, tak si ještě zhrneme, jaké jsou přínosy gradovaných úloh pro učitele i pro žáky. Zadávání gradovaných úloh umožňuje učiteli smysluplně nastavit obtížnost výuky pro jednotlivé žáky, to jste viděli a ještě uvidíte, a průběžně vyhodnocovat úroveň a posun každého žáka. Žáci také řeší takové úlohy, které odpovídají právě jejich možnostem a mohou tak zažívat úspěch po dokončení práce. A vy máte jako učitelé, odborníci na vzdělávání možnost posunout vlastní výuku na vyšší úroveň směrem k modernímu vyučování. Tady mám takové kroky právě z toho checklistu k zásadě 4. Prvním krokem je, že učitel respektuje individuální možnosti svých žáků a uvědomuje si zónu jejich nejbližšího vývoje. Druhým, učitel upravuje jednu společnou úlohu se stejným obsahem pro jednotlivé žáky. Dalším krokem je, že učitel zadává zároveň různé úlohy, které se liší svým obsahem, a také opakovaně nabízí žákům na výběr úlohy, které jim umožní odhadovat své schopnosti a držet se v zóně jejich nejbližšího vývoje. Než se posuneme k zásadě 7, která se nám samozřejmě se zásadou 4 a s gradovanými úlohami bude prolínat, tak já teď poprosím odbornici na slovo vzatou právě na tu výuku, kterou jsme sledovali, natáčeli a z které jsme měli záměr sestříhat to nejdůležitější k těmto zásadám a předvést vám to jako inspiraci. Tak požádám paní učitelku, jestli by nám to, co jsme viděli, vysvětlila i jako kam směřovala a podobně. Už vám do toho nebudu mluvit a nechám vyjádřit vás. Děkuju. Tak, my jsme společně v podstatě v té videoukázce viděli výuku 7. ročníku ve třídě, kde mám 22 žáků. Je tam jeden žák s odlišným mateřským jazykem, jeden žák s individuálním vzdělávacím programem a 3 žáci, které potřebují pedagogickou podporu. Ocitli jsme se vlastně uprostřed několika hodinového bloku, kdy se děti učili sčítat zlomky, což byl vlastně cíl celého toho bloku. Předcházela tomu hodina, kdy jsem vlastně mapovala vyloženě z placu tu jejich úroveň, kde jsou. Dostali takzvanou vpustku a na základě toho jsem pak plánovala další hodiny. Vlastně vyhodnotila jsem si, kde se žáci nachází, co budou potřebovat. Oni pak vědí, že se opakovaně dostanou propustce v hodině po 3. hodině, což nevím, jestli bude vidět, že tam byla ta propustka na konci hodiny, a pak ještě po dalším bloku hodiny, čímž umožňuji vlastně jim samotným mapovat, jak se posunují. Tak, my se teď posuneme k zásadě 7, která se zaměřuje na to, abychom umožňovali žákům pracovat svým tempem a přispívali tím k dokončení práce i zažití dneska už mnohokrát zmiňovaného úspěchu ve výuce. Jaký má dodržování nebo uplatňování této zásady význam pro žáky? Žáci nejsou stresováni nedostatkem času na dokončení zadaných úloh, vědí, kolik času jim zbývá, a jak případně požádat o časovou rezervu. Opět máte k dispozici QR kód.
Zásada 7 se nám hodně právě, jak už jsem říkala, prolíná se zásadou 4, ale zastavme se teď u temperamentu žáka, který má úzkou souvislost s psychomotorickým tempem. Určitě všichni ze své praxe známe žáky a i třeba ze svého osobního života kamarády, přátelé, kteří jsou ze vším rychle hotoví a naopak máme mezi sebou osoby, které si potřebují pořádně vše rozmyslet a tak to máme samozřejmě i v heterogenní třídě. Dobře rozvinuté takzvané exekutivní kognitivní funkce, jako je posuzování, řešení problémů, plánování, organizování, i když jsou tyto funkce vlastně dobře rozvinuté, tak přesto na nás žák může působit jako pomalejší, nebo jeho psychomotorické tempo je pomalejší, má třeba menší hbitost, má pomalejší gestikulaci, i třeba pomalejší tempo myšlení, ale neznamená to, že u něho ty kognitivní procesy neprobíhají v té důležité míře, tak jak ji při výuce potřebujeme. Opět tady zdůrazňuji důležitost pedagogické diagnostiky, kdy mapujeme odlišné psychomotorické tempo, tempo řeči, myšlení, plánování, řešení problémů, posuzování, organizace práce, rychlost tempa například při přechodu od úkolu k úkolu. Pro někoho je tady ten předěl složitější, někdo se rychle zorientuje. Vidíme různé psychomotorické tempo a různou rychlost u žáků, třeba i když se zastavíme u grafomotoriky nebo když děláme pokusy v některých předmětech či výtvarné a pracovní projekty a podobně. Nadaní žáci zase na druhou stranu často hledají a vytvářejí třeba mnohočetné alternativy řešení. Je potřeba brát také kromě nadaných žáků ohled na žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, ale i na ostatní žáky a na to, aby mohli pracovat na zadání bez časového tlaku. V heterogenním kolektivu je také důležité věnovat pozornost tomu, že jsou právě zde žáci s pracovním tempem rychlejším nebo pomalejším. Žáci s pomalejším pracovním tempem jsou často třeba i takovým terčem našich poznámek, kdy třeba i zdánlivě nějaké naše nevinné komentáře společné s neustálým popoháněním dělej nebo budeš zase poslední, pohni sebou, zdržuješ nás, nemůžeme na tebe zase všichni čekat, nebo když je limitujeme nějakým krátkým časovým úsekem, neustále jim připomínáme, že za chvíli sbíráme sešity a podobně, nebo třeba i nějakým pro nás nevinným, ale pro žáky nebezpečným nálepkováním, no ano, to je zase náš posledňáček a různé takové průpovídky, sáhněme si do svědomí, které někdy občas někdo proneseme, tak žáci s pomalejším pracovním tempem si třeba mohou brát osobně, může docházet k narušování jejich sebevědomí. Vyučovací aktivity poskládané v rychlém časovém sledu uvádí takové žáky právě do neustálého časového stresu a pak máme třeba problémy s pozorností, se soustředěním a se takovým zacílením na řešení té úlohy. Proto doporučujeme samozřejmě někdy se tomu nemůžeme vyhnout, minimalizovat ve výuce stres a soutěživost, že třeba uspěje pouze ten, kdo je rychlejší. Máme třeba celou hodinu o soutěžích, o tom, že já nevím, jedničku dostane 5 nejrychlejších žáků a podobně, tak je potřeba to učební tempo právě přizpůsobovat pomalejším nebo i rozvážnějším žákům, protože časté soutěžení s těmi rychlejšími při hrách a aktivitách, kdy se takzvaně hraje o čas, může být pro ně stresující a mohou opakovaně zažívat pocit neúspěchu a selhání ve srovnání třeba s rychlejšími, pohotovějšími spolužáky. Viděli jsme, že paní učitelka má přípravu dobře rozmyšlenou a takhle bychom měli připravovat výuku určitě všichni. Rozvrhnout si třeba i žáky do skupin, to jsme viděli i v minulé heterogenní třídě dvojce. Rozvržení kooperativních aktivit a projektů tak, aby se mohli uplatnit všichni žáci a každý měl nějakou roli třeba ve skupině. Je důležité volit specifické postupy, samostatnou práci pro jednotlivce nebo dvojice, ale také právě nezapomínat i na možnost řešení náročnějších výzev pro nadané žáky.
Tak, strukturalizace výuky je opravdu výhodná pro všechny žáky. Když si rozfázujeme práci na menší úseky, kroky a jasná sdělení, ke kterému bodu mají žáci dojít a v jakém časovém úseku. Důležité a prospěšné je také využívání vizuálních pomůcek usnadňujících orientaci ve struktuře výuky, například kartičky s obrázky, piktogramy, fotografiemi, nadpisy reprezentujícími jednotlivé úkoly, aktivity a předměty. Takovým dobrým námětem je určitě metodika strukturovaného učení, například pro žáky s poruchami autistického spektra, které se dají různě objednat, vyhledat, vytvořit. Můžete se inspirovat určitě u různých pomůcek, kdy vytvoříme třeba denní nebo týdenní program se seznamy úkolů a podobně. Určitě mnoho z vás využívá. Tak, mluvili jsme o nezastupitelnosti pedagogické diagnostiky a o promyšlenosti vzdělávací nabídky, znalosti individuálních potřeb žáků, respektování individuálního pracovního tempa a dalších specifik žáků. Naše plánování a příprava by se právě měla promítat do individuálně zacílené vzdělávací nabídky s následným vyhodnocením úspěšnosti uplatněných didaktických prostředků a průběžných posunů žáka v konkrétních oblastech. To nám také souvisí s kvalitním formativním hodnocením žáků, poskytováním účinné zpětné vazby k procesu učení, sebehodnocením, sebereflexi žáků, propojením s reflexi učitele, poskytováním adresné a konkrétní zpětné vazby v průběhu učení i třeba v závěru nějakého bloku a podobně. Už jsme minule hovořili o využívání například diagnostických portfolií, které mají funkci účinné zpětné vazby pro sledování pokroku a výsledků žáků, ta portfolia můžeme také členit podle zvolených kategorií, témat, rozvíjených klíčových kompetencí, předmětů, oblastí a podobně. Toto jsou opravdu jenom náměty, které vy určitě zase dále rozvinete nebo už rozvíjíte. Nás teď čeká kazuistika nebo video ukázka k zásadě 7, ale opět berte na vědomí, že se nám jako ve správné výuce ty zásady už prolínají. Prolíná se nám tady zásada 4 a 7, malinko i zásada 8. Vy už jste viděli v té minulé ukázce tu ukázku s Rubikovou kostkou, kdy kluci měli trošičku času navíc a vlastně volili takovou relaxační aktivitu. To uvidíme pak ty kotvící aktivity i v závěrečné ukázce. A teď se prosím soustřeďte i na nastavení třeba gradovaných cílů, gradace úloh pro zmapování úrovně žáků, které probíhalo v rámci té první videoukázky a také respektování individuálního pracovního tempa, které jsme viděli už v té první ukázce, kdy si paní učitelka ověřovala porozumění, chodila mezi žáky, viděli jste, že se vytvářely přirozené skupinky a ať už větší nebo dvojice, nebo žáci pracovali i samostatně, šli se doptat svých spolužáků, nechali si vysvětlit a podobně. Takže ta vyučovací hodina nebo výuka, my jsme natáčeli dvouhodinovku, tak přirozeně plynula. A teď se tedy posuneme k další videoukázce. Teď si konečně řekneme ty cíle, ty naší hodiny. Cíl máme společný, všichni budeme sčítat zlomky. A my víme, vy víte, že když umíte sčítat, tak automaticky umíte i odčítat, že jsou to operace, které spolu souvisí. Proto bazírujeme na tím sčítání. A tady je ta cesta, po které šplháte, ty krůčky. Tady budete na konci všichni. Někteří tam došplhají a někteří tam došplhají třeba za týden nebo za 14 dní, což je v pořádku. Ten nejnižší bod, který musíte splnit, že sčítáš zlomky se stejným jmenovatelem. To jsme dělali dneska na začátku hodiny, protože někdo si potřebuje ještě ujistit, že tohle to zvládá, že to je ta věc, kterou prošel. Tady máte nakopírované zadání k té C1, je to označené C1. Čili já tady píšu papír na lavici. Takže kdo si chce tohle z toho věřit, půjde, vezme si papír, řeší, buď si to zkontroluje s kamarády, víme, že říkáme, dělejte kontrolu s dvěma, třema různýma, po případě, že nenajdete kamaráda, přijdete za mnou, hodím do toho oko já. Jo?
tady dvojka, tam už jsme to posunuli kousíček dál, různý jmenovatel se nám tam objevil. Představili jsme si modely, model hodin, model čokolády a to, jestli to zvládáte, si můžete procvičovat v učebnici a pak pracovní sešit. Já bych vám doporučila, abyste si touto úlohou prošli úplně všichni, i ti, co už jste tady, ať si projdete touto úlohou. A zase, pracujete, můžete si radit, vzájemná kontrola, popřípadě kontrola u mě a posouváte se dál. A tady ta meta, tam už půjdete do tabletu. Půjdete na Matika In, Matiku In znáte. V Matice In si najdete sedmý ročník a dáte si tam sčítání zlomků. Příklad si napíšete do sešitu, vyřešíte do sešitu a vložíte tam výsledek. A jak znáte Matěje, Matěj vám řekne ano, máš to dobře, nebo ti řekne ne, nemáš to dobře, dá ti další pokus a když se ti nepodaří další, tak ti Matěj napoví. Čili tam už vám běží kontrola s Matějem. Rozumíme si? Takže teďka je to o vás. Vy si hlídáte čas, vy si organizujete tu práci a hlídáte se, kde se posunujete. Mě teda mrzí, že vám musím teďka přetrhnout ten váš přemýšlecí proces, ale jste naprosto úžasný. Vidím, že spousta z vás už je s Matějem a Matěj mu napovídá, jak se zbavit těch pomocných modelů. Je úplně krásné, že umíte poznat, co je pro vás jednoduché, co zvládáte a kde ještě potřebujete model a jak už ho odbouráváte. Třeba jsem to viděla pěkně u Nikyho. Niky řekl, už si nemusím kreslit tu čokoládu, už to vidím, jak to tam jde, že? Nebo Šimon tady prostě řekl, tohle to vím, že zvládnu bez čokolády, tady potřebuju čokoládu. Barčáta tam přemýšlí, že už si ty čokolády nechcou kreslit, že jo? Takže už přemýšlí, že nad tím, jak to zvládnout bez té čokolády. Vy víte, že budeme po tom, co se potkáme po volnu, v tom pokračovat. Čili to vám tady zůstane, tablety znovu zabukuju. Ti, co řešili QR kódy, jenom si v sešitě někde vyznačte ty výsledky, ať to tam pak můžete zpátky dohodit. Teďka vás poprosím, ať všechno zavřete. Je někdo, kdo má pocit, že se plácá tady v tom a ještě přesto se nepřesunul? Market ještě potřebuje chvilku, jo? Tady vidím Petr Teo, že už jsou tady, ale odmonitorovala jsem více lidí, že už se dostal k tomu Matějovi, jenom se nezapsali. A jak to vypadá tady? Hledáte ty cesty? Já už jsem tak u dvojky projekt, že jsem tam udělal nápu. Už se tady hrabeš? Jo. Už se to mám udělat i bez těch čokoládů. Už to jde. Bezva. Takže pojďme teďka na to. Pojďte si vzít tu propustku. Podepsat. Víte, že to není hodnocené. Kdo má napsané, položí na stůl. A pro dnešek matika pro něj končí. Nechci rychlost, chci kvalitu. Kdo si chce kreslit, tak si kreslí. Tak, nám skončila teď druhá ukázka a já bych se paní učitelky zeptala, protože ona tou první částí výuky směřovala vlastně k nastavení tady těch gradovaných cílů. Tak jaký byl ten záměr? Chtěla bych se zeptat, jestli tak pracujete běžně se žáky, protože je vidět, že už jsou zvyklí, jaké vidíte benefity této práce, tohoto způsobu práce ve třídě. A také by mě zajímalo, jak třeba žáci, kteří dosahují těch nižších úrovní a nejsou tak rychle hotoví, jak třeba je podporujete, nebo jak si na to zvykli, jak se navzájem žáci ve třídě tolerují.
Tak to bylo strašně moc otázek na jednou. Tak já to rozpázuji. Ta první byla, jestli pracuji běžně, ano. Tak Hans. Pokud to stáhnu na ty cíle, co tam šli vidět, tak vlastně cíle zařazuju do hodin různými způsoby. Někdy je to úplně klasicky, že si na začátku celého bloku představíme cíle a cesty, ke kterým půjdeme. Tady jsem volila prostředek hodiny už jenom z toho důvodu, že jsem chtěla žákům ukázat, že někde, když se budou pohybovat na té cestě, už jsou, že nezačínají úplně od nuly, což mi přišlo, že by mohlo být pro ty žáky motivační, že nejsou na nule a vlastně mají šanci se dostat někde dále. A vlastně tím nejnižším stupínkem toho cíle, kdy byl společný jmenovatel, tam, kde to tápalo, tam jsme se vzájemně provedli. Vlastně, když jsme přecházeli z prvního na druhý stupeň, to šlo vidět v té první ukázce, tak tam už byla gradace těch úloh, že se začaly měnit jmenovatele. Ti žáci měli postavené to sčítání na modelu hodin, kterým v určitou chvíli začal selhávat. Takže jsme tam dali náhradní model čokolády a tu pak začali odbourávat, což už tady jde vidět, a šli už jenom do matematických zápisů. Čili ty cíle nastavují v různých fázích hodiny. Někdy si dokonce s nimi hrají tak, že žáci ví, že cíl jim neřeknu a musí ho pojmenovat oni na konci, co se vlastně měli naučit. To byly cíle. Co bylo další ta otázka? Pak jste nastavovala vlastně podle těch cílů, čeho mají v těch, podle těch gradovaných cílů v gradovaných úlohách dosáhnout. Tak kdybychom si mohli zopakovat třeba, jaká byla ta první úroveň, druhá, třetí, jak k ní postupně docházeli, jakou podporu jste jim poskytovala a jakou podporu si poskytovali oni mezi sami sebou. Mm-hmm. Tak ta nejnižší úroveň byla vlastně, že žáci sčítají zlomky se stejným jmenovatelem. Já už jsem vlastně před představením těch cílů měla zmapované, že tam mám 2-3 žáky, kteří v tým ještě trošičku tápají. A když jsem ten cíl představila, tak tam třeba šlo vidět, že opravdu ten jeden žák už nečekal na další, šel si a bral si tu práci, protože věděl, že se bude pohybovat tady v tom prostředí. Druhým schodkem vlastně bylo sčítání zlomku s různým jmenovatelem pomocí využití modelu buď to hodiny nebo čokolády. A třetí schodek byl sčítání zlomku s různým jmenovatelem. Tam jsem očekávala, že když nabídnu, že budou pracovat s tabletem, tak se pohrnou pro ty tablety. Stalo se to tam v té hodině. Tam byla ta moje práce, kdy jsem začala mapovat a pro některý ten cíl byl zpočátku přestřelený, takže jsem je vracela o kousíček dále. V podstatě myslím si, že tím i záznamem na tu tabuli, kde jsem jim řekla, jaké kroky mají plnit, měli i optickou oporu, kde co najdou, tak se mohli zorientovat, kde té hodiny jsou, vlastně co mohou dělat a kam ještě směřují. Mm-hmm. Jaké vidíte benefity tady této práce, že si každý žák pracuje svým tempem, může se poradit u spolužáka, není to jenom taková ta jenom výměna mezi učitelem a žákem, ale celého toho kolektivu? Tak jako hlavní benefit vidím to, že v každou chvíli prostě si každý může najít něco, co zvládne a může pracovat. Je tam nějaké to důvěrné prostředí, kde žáci se vzájemně navštěvují. Já říkám vždycky, že se potkávají žáci, kteří mluví řeči svého kmene. Oni si někdy vysvětlí lépe, než když to podávám já, dospělý učitel, který s tím mám zkušenost. Takže tu volnost já v těch hodinách jako preferuji, že fakt chodí, volně si chodí a řeší si. Mají v podstatě, já netrvám na tom, aby splnili všechny ty úrovně. Oni si tam volí sami, když neví, od toho jsem tam já, nebo je tam ten spolužák, tak ví, že můžou jít o úroveň níž, nebo když už je to prostě zajeté, tak ví, že může jít o úroveň výš. Pro mě je to zase hrozně dobře kontrolovatelné ve třídě, protože vidím, že tam jsou žáci, kteří mi pracují s papírkem, to znamená, pohybují se v tomto okruhu, možná budou potřebovat pomoc. Pak vidím žáky, kteří mají pracovní sešity, takže vidím, že pracují na té druhé metě. A žáci, kteří mají tablet, tak vlastně to už je nějaký styl procvičování.
Navíc v tom tabletu je vlastně kontrola, čili je to kontroluje a tam mi ubývá ta práce. Když se ještě zeptám, my jsme vlastně byli v nějaké fázi tady toho vašeho učiva a toho, jak vy jste si rozfázovala cíle i úlohy, jak kdybychom mohli nahlídnout třeba dál, jak by to pokračovalo, jaká mají žáci třeba kritéria, pak hodnocení? Vlastně po tady těch hodinách, co jste viděli, jsme se zabývali oproti původnímu plánu, jsme sčítali ty zlomky ještě zhruba 3 hodiny, kde oni se zpátky vraceli jak kdyby k těm metám, co potřebovali. Pak na jejich požadavek vlastně jsem jim ještě tvořila sérii procvičovacích příkladů, kde oni si ukotovovali, že opravdu tomu rozumí. V tuto chvíli tam ještě nebylo nachystané žádné hodnocení, vlastně doteďka to hodnoceno nebylo. Oni jenom věděli, že na konci toho bloku, a tam jsme se domluvili na datum, kdy to přijde, přijde ta poslední propustka a pak budeme porovnávat ty 3 propustky, jak se zlepšily od toho začátku až na ten konec. A na tom konci byli z 80% prostě úspěšní a zažívali tu radost, kdy jsem jim vrátila všechny 3 propustky najednou a tam neuměli v té první a v té poslední vlastně už byli skoro úspěšní 100%. Ten systém propustek používáte průběžně během celého školního roku? Jak jste ho třeba zaváděli mezi žáky? Tak používám ho, kde se hodí, kde se to dá dobře monitorovat, kde se hodí, kde to má význam pro mě, protože pro mě to má taky význam, ty propustky. Já vlastně vidím, kde se nacházíme, jestli tam není potřeba vsunout ještě nějakou další podporu, nebo že třeba mi selhává nějaké dítě, které mi to nedalo najevo, nebo nepoznalo to samo, že selhává. No a zaváděla jsem to tak, že jsem jim vysvětlila, k čemu to bude, jak to bude probíhat. A myslím si, že tam je bezpečnost, že oni ví, že to není hodnocené. Že jenom ví tu správnost. Nicméně tu správnost ví až na konci. Oni nevidí průběžné opravené ty propustky. Vidí to až na konci a ví, že to nebude hodnocené. V tuto chvíli ještě jsme to ani nehodnotili. Já se ještě vrátím k tomu, jak jsme mluvili o těch benefitech takhle organizované práce a takhle promyšlených příprav. Co se týče gradovaných úloh, že jsme viděli v té třídě, vy jste sice říkala, že před kamerami byli žáci mnohem takový, jako nechci říct hodnější, ale teď mě žádné jiné slovo nenapadá, že ty hodiny bývají i rušnější, ale určitě jsme viděli, že vy mezi žáky chodíte, nejste jenom u té tabule, hovoříte třeba s určitou skupinkou, jak k řešení došli, nebo jste se tam věnovala i samostatně jednomu žákovi, pak jste ho vyzvala, ať se jde zeptat a poslechnout si řešení ostatních spolužáků. Probíhají takhle vaše vyučovací hodiny běžně? Takhle mám hodiny nastavené a je pravda, že ta třída byla na můj vkus, co tak nebývá, byla hodně statická. Měli tendenci se držet na svých místech, což nebývá, protože běžně se zvedají. My tam vlastně nemáme ani žádný pevný zasedací pořádek. Takže oni se prolínají, jak potřebují, tak se prolínají, to jim umožňuje. Já jenom připomenu, že jsme ve třídě měli žáky s potřebou podpůrných opatření i žáka například začleněného z Ukrajiny, kterých je v základní škole v současné době kolem 20, ale samozřejmě nedáváme k těmto žákům ani k žákům s individuálně vzdělávacím plánem žádné titulky a podobně. A to je, myslím, i vizitka toho, že ta výuka probíhá plynule a tak, jak ta výuka v heterogenní třídě má vypadat, že si všichni žáci tam najdou to svoje. Já ještě dokončím tu zásadu 7, než se přeneseme k 8. Jaké jsou přínosy respektování individuálního učebního tempa žáků pro učitele i pro žáka? Žáci nadaní, to jsme teď probírali, žáci pracující rychlejším tempem, nejsou zatěžováni úlohami, které již dříve zvládli, dostávají možnost rozvíjet své schopnosti, včetně náročnějších intelektuálních výzev. Někteří žáci do nich jdou raději s větší vervou, někteří třeba potřebují povzbudit. Naopak žáci slabší či žáci pracující pomalejším tempem mají možnost zažít pocit úspěchu i při zvládnutí základní úrovně
úloh, jsou pozbuzováni učitelé, nebo jim máme tady i vrstevnické učení, že si mohou to řešení třeba najít u ostatních spolužáků a podobně. Tady máme shrnutí z checklistu v zásadě 7. Checklisty máte v odkazech. Zase tady máme rozfázované ty kroky, kdy u toho prvního kroku si učitel uvědomuje, že tempo rozvážných žáků těžko změní, stejně jako těch živějších, a takový stav respektuje. Učitel vytváří podmínky pro rozdělení práce na menší úseky, to jsme taky měli možnost sledovat. Učitel disponuje navazujícím zadáním pro žáky pracující rychlejším tempem a také rozvíjí schopnosti svých žáků pracovat samostatně s časem, což jsme zde také přirozeně zachytili. Pokud je ve třídě asistent pedagoga, aktivně se zapojuje do podpory žáků, tam byla patrná symbioza mezi vámi a paní asistentkou pedagoga. Ti, co nejsou matematikáři, tak nezoufejte, je to takový, jsme opravdu ve vyšším levelu, bych řekla, paní učitelka je zdatná matematikářka, ale v zásadě 4 i 7 určitě najdete spoustu praktických příkladů i pro jiné předměty, nebo vy jako odborníci na vzdělávání si budete umět aplikovat ty zásady i do ostatních předmětů. Tak, já se teď obrátím, samozřejmě dám slovo i panu řediteli, který už dlouho nemluvil, ale obrátím se teď na kolegyni Ivu, jestli máme nějaké reakce v chatu k tomu, co jsme viděli, nebo k některému z našich hostů. Ano. Máme reakci, tu bych ráda přečetla. Paní Pilichová píše, obdiv paní učitelce, plynulé, koncert, více takových učitelů a žáci se budou těšit do školy. Děkuji. A pak tady máme dva dotazy, takže nejdříve první, paní Doležalová. Můžu se prosím doptat na ty propustky? Je to papírek pouze z příklady, nebo tam jsou i otázky na sebehodnocení žáků? Děkuji. Mhm. Tak v tomto případě byly ty propustky nastaveny vyloženě, byl to papírek, kde byly typově stejné příklady. Vlastně oni byly po celou dobu stejné, protože ty papírky jim tady nezůstávaly, ale propustky dělám třeba i na sebehodnocení. Jestli stačilo, nebo ještě k tomu něco? Určitě v pořádku a ještě poprosím, tady už je reakce, že moc děkuji i za mě, i tady za paní kolegyně Doležalovou. A pak ještě jeden dotaz, paní Kubíčková se ptá, mohu se prosím zeptat, jak jsou žáci hodnocení? Známkou nebo jen slovně? Všichni mají jedničky? Tak, je to blbé, ale všichni jedničky nemají. Žáci jsou hodnoceni slovně známkou, ale jsou hodnoceni známkou až na konci toho procesu učení, kdy nastavíme ty kritéria. Kdy to přijde, co se bude hodnotit, jak to bude hodnoceno, protože na té cestě učení se jim snažím teda podávat zpětnou vazbu formativní, aby věděli, kde jsou, co ještě můžou udělat, nabízím jim různé možnosti. Ale ve finále potom přijde to hodnocení známkou. Tady to bude strašně jednoduché, protože je to jenom numerika, dá se říct. Děkujeme. Já se teď zeptám pana ředitele, jestli to, co jsme viděli, jak bylo nazvano pedagogickým koncertem u paní učitelky, jestli této úrovně dosahujete u všech učitelů. My jsme se tedy bavili o tom, že paní učitelka patří k takovým pedagogickým lídrům a jestli tento způsob výuky uplatňujete vlastně napříč vzděláváním ve vaší základní škole. No, já bych řekl, že máme snahu, aby takový přístup byl většinový, nemůžu říct, že by byl většinový, ale myslím si, že velká část učitelů se snaží na úrovni těch svých schopností ho zapojovat. Jo, jsou to vždycky limity, protože myslím si, že gradované úlohy jsou opravdu hodně těžké. My jsme tam viděli, že paní učitelka měla jeden cíl, naučit sčítat zlomky a měla ho krásně vygradovaný pomocí těch schodů, to tam bylo krásně vidět. A to znamená, aby učitel byl schopen si ten cíl rozložit na ty jednotlivé postupné kroky, které na sebe navazují. A ne všichni učitelé ještě jako umí si rozložit ten finální cíl, ke kterému směřují, na ty kroky, které budou navazovat a vlastně na základě toho dělat i tu volbu práce a volbu činností, které s těmi dětmi dělají. Stejně jako jsme viděli
to rozdělení těch úkolů, kdy vlastně paní učitelka pracovala velmi efektivně v tom, že využila pro ty žáky na té první úrovni příklady, které napsala, na druhé úrovni využila pracovní sešit a na třetí úrovni využila ICT. To znamená je vidět, že jako kdyby rozpracovala tak, aby to nebylo ani pracovně náročné, ale musela to promyslet. Jo? I tohle je jako kdyby velmi složitá pedagogická dovednost, kterou se ti učitelé postupně učí a musí mít i ty materiály. Tady v matematice je to trošičku jednodušší díky výborně zpracovaným metodikám z Hamatu. V ostatních předmětech je to složitější, protože učitelé ty věci musí více vymýšlet a musí více spolupracovat na tom, aby tam přišlo. Takže já řeknu, ano, snažíme se o to, netroufám si ale říct, nebo nemohl bych tvrdit, že je to prostě standard, který je úplně u všech učitelů ve škole. Mm-hmm. Na jaké metody jinak kladete důraz, když pomineme třeba, my jsme se bavili o tom, že gradované úlohy jsou opravdu jako vysoká meta, tak při práci v těch heterogenních třídách i třeba při práci s žáky s odlišným mateřským jazykem, které jste začleňovali do svých tříd, nebo jaká byla ta cesta od té doby, kdy vy jste ředitel školy, vlastně k těm účinným, efektivním metodám a formám vzdělávání? Co byste jako vyzdvihli jako nejdůležitější, nebo nejúčinnější, nejefektivnější? Nejefektivnější. Já bych řekl uvědomit si to, že máme děti na různé úrovni, a které potřebují různou podporu. Myslím si, že na tohle se někdy zapomíná, někdy učitelé, a je to pro ně i jednodušší mít vlastně, jako kdyby, proto se tomu říká frontální přístup, jeden přístup na všechny děti. A uvědomit si, že ty děti jsou různé, že mají jiné potřeby, jinak vnímají učivo, jinak se učí, jinak ho potřebují procvičovat, je nesmírně důležité. Takže my jsme se soustředili a stále se soustředíme na to, aby si učitelé uvědomovali tu jinakost a aby svým způsobem zkoumali. Není ucelená metodika, tohle je jedna z prvních checklistů, které vidím, které nás tím provázejí, ale do téhle doby vlastně nic uceleného úplně neexistovalo. To znamená, že šlo o to, anebo my jsme podporovali učitele k tomu, aby vlastně přemýšleli nad tím. Michal Dubec to nazývá poznaná nekompetence, že si prostě uvědomím, že něco neumím a že se to potřebuji naučit. Tak já bych řekl, že ta cesta je v tom, aby si co nejvíc učitelů uvědomilo, že to potřebují se naučit a pak už to učení je jednodušší. Takhle bych to asi zhrnul. Děkuju. Ono se určitě k jedním takovým znakům správné školy nebo školy úspěšné při vzdělávání žáků je to, že si všichni ve škole uvědomují nejen to, že se učí žáci, ale učí se i učitelé a učí se i to vedení školy, že vlastně všichni navzájem se neustále učí od sebe a učí se nějak rozvíjet i ty své profesní kompetence. Takže určitě ta cesta k tomu, co nám tady třeba předvádí paní učitelka a kde už paní učitelka dospěla, je někdy těžká, ale zábavná a potřebná. Tak, já teď přejdu k ukázce z přílohy, z publikace, o které jsem mluvila a která ještě není veřejná, ale bude, kde tady máme takové možnost využití, je to taková jednodušší příloha, barevné puntíky pro gradované úlohy, které můžete třeba využít pro reprezentování jednotlivých typů úloh, kdy těmi barevnými puntíky můžete označit třeba úlohy patřičné úrovně. Žáci si mohou třeba sami volit mezi úrovněmi a podobně. Je to jeden z nápadů. Ke každé té zásadě v té naší publikaci nějaká příloha zpracovaná je. Já už jsem ukazovala přílohy i při heterogenní třídě dvojce, pak jste mi někteří z vás psali, ale já publikace opravdu teprve k dispozici bude. Tak, my se teď přesunujeme k zásadě 8,
ke které budeme mít úplně kratoučkou videoukázku, a to je používejme kotvící aktivity pro rychlejší žáky. Jaký je přínos tady této zásady nebo využívání těch kotvících aktivit? Žáci vždy vědí, co mohou udělat v případě, že svou aktivitu dokončí dříve než ostatní. Jak už jsem řekla, tak kromě zásady 4, 7 a 8, které reprezentujeme dnes, jsou tam i další zásady z předchozích dílů z celé série. Tak, proč během výuky používat kotvící aktivity? Jsou situace, kdy někteří žáci dokončí úkol dříve, zatímco jiní stále pracují, a ne vždy je časový plán zcela v souladu s pracovním tempem každého žáka ve třídě. Proto je vždy dobré, když máme pro ty žáky něco nachystané. Motivujeme tím všechny žáky k dokončení zadaného úkolu. Zároveň podporujeme žáky, kteří stihli úkol dokončit s předstihem, a také udržet jejich tempo a motivaci k práci. Časté je, že rychlejší žáci, to bývá opravdu v našich školách časté, vidíme tak práci třeba i u nadaných žáků, že dostanou podobnou práci navíc, nebo jejich úkolem jenom pomáhat se zadanou prací ostatním spolužákům, a není to v takové symbioze, jak jsme viděli teď při té práci ve třídě v matematice v 7. ročníku, a to může některé žáky třeba i demotivovat, že pokaždé učitel vlastně pošle stejným způsobem ke stejným spolužákům nebo dává tu práci vždycky navíc, ale podobnou. Úskalí tohoto postupu je, že učitel odměňuje ty, kteří splnili zadaný úkol s časovou rezervou další náročnou prací, a tito žáci své tempo mohou pak záměrně zpomalovat, aby se vyhnuli dalšímu pro ně například nedostatečně motivujícímu úkolu. Kotvící aktivity můžou být smysluplně propojené s vyučovací hodinou, jsou tak pro žáky přínosné a zároveň mohou být průběžně dokončovány po relativně dlouhou dobu. Posilují žákovu učební autonomii, přebírání zodpovědnosti za své vlastní učení. Proměňujeme tím také nečinný čas v čas aktivního učení, a také to, co určitě všichni při výuce potřebujeme, že učitel získává čas v situacích, kdy nemá možnost třeba individuálně pomáhat několika žákům najednou, tak ví, žáci ví, kde ty kotvící aktivity ve třídě mají k dispozici, mohou si je průběžně řešit, vybírat a podobně, a učitel má čas právě na ostatní žáky. Je dobré vybírat z různě promyšlených aktivit, které dávají žákovi příležitost promýšlet o látce novým způsobem. Žák může využít a propojit vědomosti a zkušenosti i z jiných vyučovacích předmětů. Máme samozřejmě domluvená společná pravidla ohledně využívání pomůcek a prostoru ve třídě pro určité kotvící aktivity, o tom už jsem mluvila. A je také důležité poskytnout žákům možnost volby mezi několika variantami. Máme takové tři kategorie kotvících aktivit, kdybychom si to zhrnuli. Kotvící aktivity související s konkrétní vyučovací hodinou, jako například rozšiřující pracovní listy, tvoření myšlenkových map, opakování prostřednictvím připravených pomůcek, tvorba vlastních přehledů učiva nebo kreativní psaní a podobně. Kotvící aktivity můžou být také související s vyučovacím předmětem, nejen s vyučovací hodinou, ale s vyučovacím předmětem napříč, jako například kartičky, předmětová pexesa, vyplňování různých kvízů, pracovních listů, křížovek a osmisměrek. Dále můžeme sáhnout také do portfolia kotvících aktivit realizovaných napříč vyučovacími předměty a relaxačními aktivitami, které my uvidíme vlastně v poslední ukázce, a vysvětlíme si, proč to byly hlavně ty relaxační aktivity v případě kotvících aktivit, ale já se ještě vrátím ke kotvícím aktivitám realizovaným napříč vyučovacími předměty, kdy to může být například psaní textu v cizím jazyce, zamyšlení se nad tématy z jiných předmětů, třeba z informatiky nebo z občanské výchovy, různé didaktické hry, pexesa,
tiché čtení, oblíbená, to už jsme u těch relaxačních, oblíbená kniha, časopis, aktivity spojené s rozvojem slovní zásoby, rozšiřování slovní zásoby v cizím jazyce, vyhledávání cizích slov v textu, objasňování jejich významu, slovní fotbal a podobně. Opět jste určitě, vaší kreativitě se meze nekladou. Jaké další náměty na kotvici aktivity máme? Například psaní reflektivního deníku nebo textu na zadané téma, skládání textu ze zadaných slov, různé umělecké projekty, které se vztahují k tomu, co potřebujeme se žáky třeba procvičit nebo na co je potřebujeme naladit, motivovat, jako plakáty, koláže, řešení různých logických problémů, hlavolamů, nebo i třeba manipulativní činnosti, když žáci prvního stupně skládají pucle, vybarvují, práce se stavebníci a podobně. My jsme slyšeli i paní učitelku, že i na druhém stupni říkala, kdo si chce kreslit, tak si bude kreslit. Pomůcky pro zaměstnání rukou, 3D pucle, jemné vystřihovánky, vybarvování mandal nebo složitější stavebnice. Tak, teď tady opět ukazuji ukázku přílohy k publikaci k zásadě 8, kde vlastně máme takový námět na kotvicí aktivity, kdy je žák hotov se svou prací a pracuje právě, máte tady třeba, jak můžete označit stanoviště, nebo můžete jim dávat kartičky a podobně. Zase říkám, vaší kreativitě a nápaditosti se meze nekladou, ale vidíme tady deník, pracovní list, křižovku, stavebnici, četbu, úlohu, navíc nevázaný test, pucle. A máme tady ještě i práce na počítači. V hodině jsme viděli, ve výuce, kterou jsme viděli, to byly tablety, které ale souvisely samozřejmě s těmi gradovanými úlohy. To ještě nebyly ty kotvící aktivity, nebo říkám to správně? No, pak tam byla vlastně jedna kotvící aktivita, bylo vlastně zámky přes QR kody, to byla jedna z kotvících. Takže tady jsme měli takový příklad, pak je to pomoc spolužákovi nebo různá práce s portfoliem, dodělávání restu, malování šifra, žolík, nebo tady máme systém další, který používají v Krnově. Tak, my se teď podíváme na poslední kratonkou ukázku zejména relaxačních kotvících aktivit, abychom viděli, jak se nám pohoda ve třídě vlastně ukazuje a prohlubuje. Jak moc teďka jste na tom na sčítání zlomku? Kde se asi pohybujete? Dobrý. Je využívání těchto kotvících aktivit u vás v hodinách běžné, paní učitelko? Tak úplně to háčkování, to nevím, proč tam přišlo. Je pravda, že ta žákyně o přestávkách háčkuje. A vlastně přišlo to v okamžiku, kdy já jsem řekla, jakmile splníte svou práci, pro vás už hodina končí matematiky, takže využila i tady tuhle tu možnost. Jinak v rámci těch hodin, protože v průběhu té hodiny se mi může několikrát stát, že žák splní dřív, nebo je někde v nějakou chvilku, kde potřebuje spočnout, tak já mám naučené, že v pravém horním rohu tabule vždycky mají napsané nějakou tu činnost, kterou můžou dělat bez toho, aniž by se mě třeba ptali, můžu tohle to dělat. Mají nabídku vlastně práce, jsou tam třeba výzvy, někdy jsou tam právě nabídka práce na tabletu. Často tam dávám ale teda nabídku, že si můžou vzít knihu, mohou si číst, ale máme takovou domluvu, že když budu potřebovat, abych je zapojila do nějaké skupiny na pomoc spolužákovi, tak mi vyhoví. Takže je to takové něco za něco. Já se zeptám i pana ředitele, protože jsem s ním četla rozhovor právě i o možnosti takového způsobu práce, že vlastně učitelé umožňují žákům i tyto relaxační kotvící aktivity. Dělá to třeba jenom paní učitelka, nebo jsou na to zvyklí ostatní učitelé? Setkávám se s tím čím dál více ve třídách. Řekl bych, že tou nejčastější kotvící aktivitou je čtení. A z toho máme radost.
Velmi často teďka v poslední době vidím kotvící aktivitu psaní, třeba takové volné psaní. Jsou děti, které třeba píší své vlastní příběhy a prostě ve chvíli, kdy mají čas, tak opravdu píší. Z toho taky máme velkou radost. A třetí takovou aktivitu, kterou vidím relativně často ve škole, je využití právě toho IT, třeba tabletu na nějaké procvičování, popřípadě na zpracování nějakých témat, které děti dělají za doma nebo dělají navíc. Když jsme byli u vás ve škole, tak když jsem byla ve sborovně, tak jsem viděla, že si tam navzájem říkáte, kdo má zabukované ty tablety na kterou hodinu, takže určitě i tady o tento způsob práce velký zájem mezi učiteli a využívají ho. Je veliký, právě řešíme teďka tu situaci, že máme tablety v několika místnostech a musí se bukovat. A je vždycky problematické, protože pro tyto aktivity bychom potřebovali ten tablet využít třeba na 5-10 minut v hodině a je škoda ho bukovat vlastně na celou hodinu. Proto přemýšlíme, už víme, že od příštího roku bude v každé třídě vlastně 10 iPadů pravidelně, takže učitel je bude moci využívat ve chvíli, kdy bude potřebovat. A když bude potřebovat víc, tak se teprve bude bukovat. To jsou novinky. To je určitě důležitá taková podpora pro všechny učitele. Dám slovo kolegyni, jestli máme v chatu nějaké reakce nebo otázky. Máme tady vzkaz od paní Zdeňkové. Učím v malotřídní škole a vše, co slyším, je tak přínosné. Mnoho metod a forem práce s dětmi používám, ale slyšet vše takto v souhrnu je úžasné a obohacující. Děkujeme, paní Zdeňková. Tak to mi taky moc děkujeme, to je určitě potěšující. Tak já shrnu ty naše kotvící aktivity, jaké jsou přínosy aktivit pro žáka i učitele. Jejich využití umožňuje podpořit pozornost, motivaci i aktivitu žáků, kteří mají rychlejší pracovní tempo, to už jsme si vlastně říkali, máme teď takové opakování. A mají často, jsou to žáci, kteří mají často úkoly vypracované dříve. Pro žáky, kteří po splnění úkolu potřebují více času, může tento způsob práce zajistit cílenou pozornost učitele a klidné pracovní prostředí ve třídě po celou dobu výuky. Už jsme zase u toho checklistu, který jsem vám ukazovala v úvodu prezentace, který je zpracován ke každé zásadě. Tady máme checklist zásady 8. Jsou to kroky pro učitele, ale v každém checklistu jsou i kroky pro žáky, kde vy si vlastně můžete na těch žácích nebo na tom, jaké kroky máme rozfázované pro žáky, ověřit, jestli to u těch žáků, tedy ty vaše vlastně nastavené postupy fungují. Tak, krok 1 pro učitele. Učitel má s žáky domluvený postup, jak odevzdávat dokončenou práci. Má s jednotlivými žáky také domluvené aktivity pro případ, kdy svou práci dokončí dříve než ostatní. A také zadává žákům, kteří svou práci dokončí dřív, jednu společnou kotvící aktivitu, anebo dává žákům na výběr z kotvících aktivit, které jsou pro žáka v dané situaci smysluplné. Já se zeptám, jestli vám to dává smysl, ten checklist, tak jak jsme ho nastavili. Mě tam běží spoustu věcí k tomu vlastně, co třeba i využívám, že jedna z těch pěkných kotvicích aktivit je, kdy žákům, kteří mají práci splněnou, vlastně je posílám taky na určité místo, kde můžou pracovat společně na nějakém zadání dál. A ještě, co se mi tady vybavilo konkrétně s touto třídou, tak oni mají rádi strašně kotvící aktivitu, kdy jim dám možnost, že se můžou připravovat do dalšího předmětu. A oni už si u mě zvykli, že vytahují fyziku a počítají fyziku. Takže tam mají takové i bezpečné prostředí a to dělají velmi rádi teda. Kotvící aktivita, kdy se vlastně připravují na další předmět, ale máme to propojené na matiku, protože většinou vytáhnou nějaké počty. Takže tady sami žáci si aktivně vlastně ty kotvící aktivity vybírají. A prakticky i vymýšlejí, když to tak vezmu. Já se vás, paní učitelko, zeptám, co byste vzkázala třeba učitelům, kteří s takovým způsobem výuky teprve začínají. Jestli byste třeba i vy shrnula nějaké kroky svoje, jak jste začínala. Určitě jste k těmto vysokým profesním kompetencím nedošla hned na začátku své profesní kariéry, že jste musela získávat nějaké
jako kdyby i učitelské sebevědomí, tak co byste třeba vzkázala učitelům, kteří se do toho teprve pouští? Co bych vzkázala učitelům? Tak kolegům. Kolegům. Myslím si, že se teda dá naučit postupně využívat gradaci v hodinách. Je to taková mravenčí práce. Důležité tam je si pojmenovat nějaké ty gradační kroky a úplně, co mám pocit, že je nejdůležitější, je nebýt na to sám. To znamená, když jsme se to učili, tak za matematiku jsme se opravdu scházeli a vytvářeli jsme nějaké gradované. My jsme začínali gradovanýma písemkama se to učit a učili jsme se, jak to nagradovat a společně jsme si říkali, jak to kdo vidí. A pak ještě ideál je, když už vygradujete nějaké úlohy, tak to dát nějakému kolegovi, ať si to projde. A když to bude nematikář nebo neoborový kolega, tak tam je velmi rychlá zpětná vazba. Pak určitě, čeho bych se nebála, když musíte to zkoušet, určitě to musí se zkoušet. A když to zkusíte a donesete do třídy vygradované úlohy, tak bych se ani nebála, a sama jsem to dělala, prostě zeptat se těch děcek. Připadá vám, že tady tato úloha je nejtěžší, připadá vám, že je nejlehčí a proč, a bavit se s nima o tom. I s dětmi prostě zapojit do toho procesu. Mně ještě napadá, můžete klidně odpovědět, kdo se na to bude cítit, jak se buduje ta tolerance i u těch učitelů, i u těch žáků navzájem, že oni jako ví, kdo třeba řeší úlohu na nižší úrovni, na vyšší, kdo k ní dojde rychleji, jak ten respekt přirozený v té třídě se buduje a vzniká. Ale já si myslím, že oni to úplně neví, a tam bych řekla, že kolikrát takový ten učitelský když vidím ve třídě, že někdo si řekne tady Pepíček, a když všechno umí Pepíček a to je záruka kvality, tak mně se prostě podaří najít žáka, který není Pepíček a záruka kvality to je. Takže vychytat tady tyhle ty děti. A co se mi ještě teda osvědčuje hodně, pracujeme s chybou a ty chyby dělám já. Dělám je někdy záměrně, někdy nezáměrně. A vlastně nechávám dětem čas, aby si na tu chybu přišli. To šlo v prvním videu vidět, když tam byl Niky u tabule, tak on zapsal špatně údaj. Jako jasně, já jsem mohla na něho říct, máš to špatně, mohla jsem ho vrátit. Ale jestli jste si všimli, tak ta třída už byla naučená, že po něm neřvali, že to má špatně, ale zvedali ruky a ptali se otázkou, jak si k tomu přišel. Takže nikdo mu neřekl, máš to špatně. A myslím si, že třeba ten systém, pojďme klást otázky, hodně vede k tomu, že ti žáci se nekastlují. Protože každý má možnost se zeptat, oni se neobvinují, máš to dobře, máš to špatně. A já nemám takovou zkušenost, že by úplně jako šli do toho. Já děkuji teda tady za toto vysvětlení, protože si myslím, že spoustu učitelů třeba i tyto otázky napadají a že když vlastně dáme průchod tomu bezpečnému, vstřícnému prostředí ve třídě, využití pravidel a vlastně to, jak jsme v jednotlivých těch zásadách i v těch našich školeních nebo webinářích postupovali, tak můžeme právě vybudovat tady to bezpečné prostředí. A vy jste tam, kdo to třeba v té ukázce nepostřehl, tak všichni účastníci webináře dostali dopředu videohospitaci, tak si to samozřejmě můžete znovu pustit a tam opravdu vy říkáte, učíme se klást otázky, učíme se na ně odpovídat, jak to teď bude, vlastně vyzývala jste je tady k té práci a pozitivní práce s chybou je určitě taková kapitola sama pro sebe, protože jsme asi byli trošku vychováváni někteří, nebo jedna celá generace v tom, že chyba je nějaký prostě fatální způsob selhání, ale vlastně chybami, jak se říká, se člověk učí. Nevím, jestli se mnou pan ředitel souhlasí. Určitě souhlasím a dodal bych ještě jednu věc. Myslím si, že ještě jeden takový princip je důležitý a to je nesoutěžit. Opravdu, aby to třída byla bezpečná, tak nemůžeme vyzdvihovat jenom ty žáky, kteří třeba se dostanou úplně na vrchol v tom cíli, ale prostě uznávat a respektovat i ty žáky, kteří jdou třeba pomalou cestou, aby se cítili bezpečně v tom prostředí. A když to děláme my jako učitelé, tak ty děti
na to postupně přicházejí taky a nějak automaticky to přejímají. Daří se to třeba i taková spolupráce v rámci paní učitelka, teď matematiku vlastně vedla sama, měla tam pomoc asistentky pedagoga, ale vy jste mluvil o tom, že ve škole máte i duální výuku, tak jako daří se nastavovat tady tu symbiózu i mezi pedagogy, že se třeba navzájem podpoří? Já myslím, že k tomu hlavně směřují vlastně ty tandemy. Jsou hlavně o tom, aby jsme se učili vlastně takhle pracovat, tady tímhle způsobem pracovat, aby jsme to zaváděli. Vlastně v těch tandemech by měla proběhnout, po těch tandemech nějaká reflexe před těmi tandemy, nějaká příprava, takže by si měli zviditelňovat ti učitelé, co se vlastně v té hodině odehrálo, co mělo pro ty děti efekty, jestli to prostředí bylo bezpečné. A je to tak, jak u těch dětí klademe otázky, tak i ti učitelé si musí klást otázky. Když si budou klást, tak ten tandem je vlastně efektivní. Je to tu pomoc, protože my to krásně vidíme. A já to vidím vždycky, když přijdu do hodiny a když se koukám a mám ten luxus jenom pozorovat, tak vidím spoustu věcí. Když jsem před tou katedrou a učím, tak někdy mi některé věci unikají. A ten tandem, když využijeme k tomu, že si dopřejeme ten prostor vlastně sledovat tu výuku tak trošku nezávisle, tak vlastně si uvědomujeme věci, na kterých potom můžeme pracovat. Vy jste mi teď úplně nahrál právě na to, že ten checklist využíváme i k takovém, nejenom k tomu sebehodnocení nás jako učitele a té svojí třídy a postupům žáků, ale jako nástroj profesního rozvoje i právě nástroj třeba pro metodická sdružení, předmětové týmy a podobně. A u vás vlastně ta inspirace a i vzájemné hospitace, vzájemné náslechy, kdy už si učitelé umí vyhodnotit a říct si, tohle a tohle jsem v té výuce viděl, tohle bych třeba zkusil jinak, nebo tohle oceňuji, že se umí vypíchnout ty kvalitní body z té výuky, tak takhle vy vlastně běžně pracujete a že bychom se toho neměli bát. I navštěvovat třeba kolegy právě v jejich výuce, umět si to vyhodnotit, umět pozvat třeba i kolegu nebo vedení školy do výuky, kterou třeba se chci pochlubit, která mi dělá radost, ale i když třeba s něčím, s nějakým postupem nevím rady, tak si říct o tu pomocnou ruku. Děláte to takhle u vás ve škole? Je to princip, na kterém v zásadě naše vzdělávání pedagogů je teďka postaveno. Snažíme se všemožně podporovat lidi k tomu, aby hlavně spolupracovali, protože ta spolupráce to je to sdílení a spolupráce je to, co je může posouvat nejvíc dopředu. Paní učitelka hezky řekla, nebuďte na to sami a právě to nebýt na to sám nám dává možnost vlastně jako dobrý růst. Takže určitě tohle je to první. Děkuji. Já se tedy posunu dál. Zde máte vlastně zdroje, které jsem vybrala, jenom takové zásadní ke každé zásadě, z kterých jsme při zpracování těch zásad s týmem kolegů pracovali, ale všechny zdroje, všechny vlastně metodické odkazy, ke kterými jsme došli, s kterými jsme pracovali při tvorbě toho desatera zásad úspěšné práce v heterogenní třídě, najdete právě na jednotlivých těch odkazech. Ti, co jste prošli jedničkou a dvojkou, tak už se určitě v našem desateru umíte orientovat, takže tam najdete vlastně odkazy na různé metodické a odborné materiály, z kterých můžete právě třeba i při výuce pomocí gradovaných úloh nebo při tom, když budete zvažovat osobní tempo žáků, pracovat, ale samozřejmě tam najdete náměty i pro kotvící aktivity, o kterých jsme dnes mluvili, jejich vysvětlení a vysvětlení k dalším zásadám. Nesmím zapomenout samozřejmě poděkovat kolegyni Ivě za to, že nás učetu nebo provázela chatem a zejména svým hostům. Já jsem si dělala takovou legraci, když jsme natáčeli jedničku v Ústeckém kraji, dvojku v Olomouckém kraji a teď trojku v kraji Moravskoslezském, že jsme opravdu projeli republiku napříč a že v každém kraji se dá najít taková kvalitní škola, která ukazuje ostatním učitelům cestu. Takže ještě jednou moc děkuji za to, že jste byla ochotná nás pustit do své výuky, paní učitelko. Děkuji paní učitelce Markétě Milkové a děkuji
děkuji panu řediteli Karlu Handlířovi za to, že nás pozval do své školy, že podpořil paní učitelku tady při tom natáčení a že podporuje učitele a vůbec vlastně celé pedagogické směřování ve městě Krnově ke kvalitní výuce a že podporujete všechny žáky. Takže ještě jednou děkuji. Děkuji i vám, že jste byli ochotní s námi strávit příjemné odpoledne. V posledním slajdu jsou kontakty na mě, zonabařinková@npi.cz a také hlavně na vedoucí oblasti společného vzdělávání paní Renatu Votavovou, která vlastně celý tady ten koncept toho desatera vymyslela a my jsme společně s dalšími kolegy, kteří jsou určitě uvedeni u každé zásady a budou i v publikaci, postupně tvořili tak, aby to pro vás byla opravdu i s tím checklistem praktická pomůcka. Zároveň vás vyzývám a dovoluji si, mám na to dneska chviličku, pokud někdo se cítí, že by mohl ostatním pedagogům být inspirací, klidně napište. My určitě na podzim budeme zvažovat, jak dále pedagogy inspirovat při práci s heterogenní třídou. A když se nám ozve někdo, kdo se cítí na to, že by mohl předávat své profesní kompetence a inspirovat ostatní pedagogy, tak určitě budeme rádi. Pokud ne, tak budeme rádi, když naše rady, naše semináře, webináře využijete pro rozvoj právě svých profesních kompetencí. Takže naposledy se ptám i vy. Jenom se s námi účastníci loučí, přeji nám krásný den a děkuji za přínosný webinář. Takže my taky děkujeme a ještě jednou děkuju hostům. My taky děkujeme.